Dobrý večer, nebo spíše podvečer, vážení přátelé, protože je opravdu krásné letní podvečerní teplo. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po nějakém čase zase válečný zpravodaj, cestovatel, komentátor, glosátor, zkrátka Milan Zadělák. Milane, vítej a přeju ti hezký večer. Děkuji, krásný večer divákům, vlastně posluchačům i tobě. Tak a mě by teďka zajímalo, co máš novýho. Určitě máš nových informací hodně. Já nevím, jestli nových informací, ale témat, o kterých bych si chtěl konkrétně s tebou povídat, nebo událostí, které se udály za několik posledních týdnů, tak těch je tolik, že ani vlastně nevím, čím začít. Tak zeptej se, co zajímá tebe třeba. Tak já se nejdřív zeptám na něco a pak bych přišel k tomu druhému, co zajímá nejvíc mě. V první řadě, jak se díváš na to, že se uvažuje ty politici evropští, hlavně anglosaští, ano, že by vstoupila Ukrajina do NATO a posléze do Evropské unie, i když nesplňuje žádné ukazatele? Tak já myslím, že to nechtějí pouze anglosaští politici, ale především taky naše česká vláda, což jsem tak zachytil v Kraulu České televize. To jsou jejich poskocí, to je jasný. Členství v NATO a potažmo v Evropské unii. Tak pokud je o NATO, tak to si myslím, že naprostý nesmysl a já myslím, že si to uvědomují i oni zmiňovaní anglosaští politici i naši politici, že to je v podstatě jenom taková retorika, aby jakoby podpořili ten nejvstup do NATO, ale oni sami určitě vědí, že to momentálně není možné ani v nejbližší budoucnosti. Ale co je zajímavější, ve hře je vstup Ukrajiny do Evropské unie, jako do evropské struktury. Dokonce, pokud vím, tak Ukrajina už je zařazena mezi kandidátské země. A co já si o tom myslím? Hele, ty víš, že já Ukrajinu moc nemusím, Ukrajince nemám úplně rád, protože jsem se dostal osobně na jejich seznam serveru Mirotvorec, kde vlastně to je seznam lidí, kteří jsou určitě k likvidaci. Moje jméno naštěstí bylo odstraněno, nicméně byl jsem tam a to je jeden z důvodů, proč teda Ukrajince úplně nemusím, takový osobní důvod. A zase členství v Evropské unii, to bych jim zase nepřál. To je opravdu moc. A jsem to trošku zlehčil. Oni už podle oficiálních údajů patří Ukrajina k jedné vůbec z nejskorumpovatelnějších zemí světa. A pokud úplně nejvíc, ale oni jsou potom takhle, jsou to nějaké a takhle ty, Bangladeš. A to je jedna z podmínek právě míra té korupce. Co říkáš na to, že já jsem se nedávno dočetl tady na našem mainstreamu, že od nás tam přišly nějaké peníze na nákup zbraní do Ukrajiny a najednou ty peníze se ztratily, zbraně nejsou a je tam prý česká stopa, takže my tam posíláme peníze, které se vyrvou z našich daní na zbraně, aby mohli válčit, na náboje, tedy na munici, a ona se ztratila a nikdo neví kam. No, ty se ptáš, co na to říkám. No, co na to říct? V této souvislosti bych podotkl, že naopak Evropské unii bych přál, aby Ukrajina zapadla do evropských struktur, do Evropské unie, protože pak by teprve Evropská unie viděla, jak vypadá opravdu černá díra na peníze. No, přesně tak. A teď jdem na to, co mě zajímá úplně enormně. Mm-hmm. A to je ten útok drony v Moskvě, protože jsem si na našem mainstreamu přečetl, že byla tam panika nějaká na ruském nějakým zdroji. Ano. Já nevím, jak se to jmenuje, já si ty jména nepamatuju. Tak tam zase uvedli, že to byly útoky kachními drony a že to bylo směřováno na civilní objekty. Tak víš o tom něco blížšího? Ano, ty útoky opravdu byly provedeny drony. A opravdu, a dokonce jsem to slyšel na naší české televizi milované i na televizi Prima News, a tam bylo řečeno, dokonce přiznali moderátoři, že ty drony zasáhly civilní budovu. Ano, ano, ale tím to skončilo. A to je vlastně totéž, co už vlastně více jak rok a půl nám tady mainstream zpět do hlavy. To, jak Rusko útočí a zasahuje civilní budovy. A že to je strašný, a že to je genocida. A přesně za tohleto je Rusko odsuzováno.
ale to, že udělala Ukrajina úplně to samé, tak to bylo jenom v médiích konstatováno, že prostě byly zasaženy obytné budovy a to je všechno. Ale už nikdo neřekl, že se jedná o genocidu nebo nějaký postih odsouzení tohohle činu. Akorát mě překvapilo, že Amerika prohlásila, teď nevím konkrétně čím ústy, že nesouhlasí s tím, aby Ukrajina střílela vlastně na území Ruské federace. Tady už dávají do toho, od toho ruce pryč. Tady si myslím, že už i Američané si uvědomují, že tady už je trošku za čárou a že se to velice přibližuje překročení té pomyslné červené linie. No právě, pokud vím, tak Lavrov prohlásil, že za to bude nějaká odplata. No odveta, mně to bylo jasné, když jsem slyšel, že se tohle stalo, že bude následovat odveta. Potom se to potvrdilo, na nějakém médiu, na internetu jsem zaslechl projev Lavrova i prezidenta Putina, že teda odveta nějaká přijde. Zatím není jasné, jaká odveta přijde, ale ať už ta odveta bude jakákoliv, tak to zase povede k nějaké eskalaci napětí a Západ rukama Ukrajinců provede další odvětnou akci a zase je to eskalace napětí a otázka je, kde se ta eskalace zastaví. Tím se dostáváme k dalšímu tématu, řekl bych. To je prostý můstek. Máme tady za chvíličku léto, první letní den, a bylo vyhrožováno anebo oznamenována velká jarní ofenzíva ukrajinské armády. Máme konec jara, začátek léta a já jsem se dneska dočetl na českém mainstreamu, že Volodymyr Zelenský prohlásil a vytipoval místa té ofenzívy. Tak jak to, že ještě ta ofenzíva nebyla, když slibovali na jaře, byla nebo nebyla? Pan Volodymyr Zelenský, prezident Ukrajiny, už řekl tolik věcí, které nebyly pravda, že tato drobná nepřesnost nebo lež se úplně ztrácí. Ale pojďme k té ofenzivě. Ano, jarní ofenziva byla odložena nejprve, protože tam byla takzvaná rasputica, což je pověstné ruské ukrajinské bahno, ano, které vlastně nedovoluje těžké technice pohyb v těch prostorech, tak z tohoto důvodu byla ofenziva jarní odložena na pozdější období a že bude zahájena hned, jak rasputica zmizí, to znamená, než se trošku oteplí a bahno vyschne. Když se tak stalo, tak zase byl oznámen únik informací, že z Bílého domu. Ano, mimochodem začalo trošku pržet, ale už ne tak, aby to znova udělalo takovou tu jejich pověstnou rasputici. Už se dalo bojovat. Nicméně došlo k tomu úniku informací, nechme stranou, jestli to byl úmysl, nebo se opravdu stalo, to teď není důležité, ale došlo k tomu. A tím pádem byla jarní ofenziva zase odložena. A já jsem nedávno poslouchal, nedej bože, mainstreamové zpravodajství v televizi a slyšel jsem jeden den ústy mluvčího Ukrajiny, že ofenziva už vlastně byla zahájena a že už vlastně několik dnů, myslím, řekl týden, probíhá. Ale že se neřekne kdy a jak konkrétně, že to je vlastně takový vývoj, ale že už byla zahájena a probíhá. No a druhý den ta samá televizní stanice říkala, že ofenzíva může začít ve velice krátké době, třeba zítra, pozítří, nebo až za týden. Už je to 9 dní. A nic nevíme. A nic. Ale takže já si osobně myslím, že k té ofenzivě vůbec nedojde, momentálně možná Ukrajina a Amerika hledají nějaký důvod, proč opět ofenzivu odložit. Ať už bude nebo nebude, rozhodně už to nebude herní ofenziva. Nebude. Ale my jsme utekli z toho tématu těch dronů. Ano. Já jsem utekl, já přiznávám na to otázku té ofenzivy. Já vím o tom, že po vypuknutí konfliktu uteklo z Ukrajiny přes 3 miliony lidí do Ruska. A není vyloučeno, jak jsem se dočetl, že mezi nimi jsou nasazeni nějací takoví, jak se tomu říká, diverzanti. Ano. Kde se tam vzali ty drony v té Moskvě? Odkud to přilítlo? Ví se to? To je dobrá otázka. Oficiálně se to samozřejmě neví. Já si myslím, že se to opravdu neví. Ale je tady několik sporných bodů. Pakliže by ty drony byly vypálny z území Ukrajiny, což je několik
stovek kilometrů, tak je dost zvláštní, že by ruská protiraketová obrana je nezachytila a nedokázala se střelit. Oni je zachytili v podstatě na poslední chvíli. A i tak některé z nich ještě stačili se střelit na tu poslední chvíli. Další variantou je, že byly vypáleny už z ruského území, což je jakoby pro mě trošku logičtější, ale otázka je, jak se tam kým. No, na odpověď kým, tak ty už se trošku naznačil. Byli to ty Ukrajinci, kteří utekli jakoby do Ruska, aby tam páchali nějakou diverzní činnost. To už jsme viděli, jak odpálili nálož na Kerčském mostě, na Krymském mostě, že to byla podobná skupina. Ale záhadou je, jak se ty drony, které nejsou úplně malinký, nevědou se prostě do kapsy ani do kufru, jak se tam vlastně dostali. Je možné, že byly ze součástek smontovány už právě na ruském území a odpálen z ruského území. A já jsem přesvědčen o tom, že to Ruská federace asi brzo vyšetří, zjistí a zveřejní. U nás to možná bude popíráno, protože je to válka, je to politika, že každá informace je druhou stranou okamžitě zpochybňována. Ale podle mě je to asi nejlogičtější vysvětlení, že tady ty diverzní skupiny ukrajinské smontovali ze součástek někde už na ruském území drony a vypustili je. Anglický nebo britský, správně bych řekl, britský ministr obrany, jméno si nepamatuju, tak prohlásil, že když jsi se zmínil o Kerčském mostě, o tom útoku na něj, ano, že Rusko nemůže nikdy ubránit Kerčský most a že ten bude zničen. Jo, to je jedna otázka a druhá otázka. Přání mi oce myšlenky. Toto říkal Brit. A druhá otázka moje, jak to vypadá s tou touhou Volodymyra Zelenského, který tady opakovaně tvrdí, že si Ukrajina veme zpátky Krym, protože jí patří. Ano. Jak se tam na to dívají ty lidi? Já ti odpovím na tuto otázku velice stručně, než se o tom začneme povídat trošičku detailněji. Já když jsem se na Krymu ptal nedávno lidí, co by tomu řekli, kdyby Ukrajina zaútočila na Krym. Bylo řečeno, to se nikdy nestane. A říkám, ale připustme, co kdyby, čistě hypoteticky, že by opravdu začali útočit, protože opravdu na Krymu se staví některých částech Krymu u města Džankovi opevnění, zákopy konkrétně. Takže se s ním tak trošku dá počítat. A co by se stalo, kdyby teda ty Ukrajinci opravdu zaútočili na ten Krym? Odpovězněla. Haha, no ať přijdou, jen ať přijdou a uvidějí, co s nimi uděláme. Takže to na mě dělalo takový pocit, jako kdyby obyvatelé Krymu se tak trošku těšili na to, až budou moc vypráskat Ukrajince z toho Krymu, když to řeknu takhle s nadsázkou. Rozhodně se toho nebojí. Obyvatelé Ukrajinu se nebojí toho, že by se, teda obyvatelé Krymu se nebojí toho, že by Ukrajina se mohla dostat až na Krym. Ano, připouštějí možnost, že by mohla zaútočit, ale nikdo se nebojí toho, že by mohli zvítězit. A co se týče obrany toho Kerčského mostu? Kerčský most, ano, tak je teda nádherný, jo. Ano, já jsem ti před chviličkou ukazoval fotky z Kerčského mostu, ano. Je to nádherná stavba. A když jsme o té obrany, lidé, kteří ať už tady u nás v Česku nebo na západě, říkají, že Ukrajina rozbije Krymský most, že dobyde Krym, že první, co Ukrajina udělá, že vyhodí Krymský most do vzduchu, vyžene všechny Krymany a tak dále, tak tyhle lidé vůbec netuší, o čem mluví a proti čemu ta Ukrajina tam stojí, protože když bys jel po tom Krymském mostě, příjezd na Krymský most a když ho přejedeš tak dál podle cesty, tak když jedeš směrem na Krym po Krymském mostě, tak po levé straně je Černé moře a po pravé straně Azovské moře. Obě ty vodní plochy jsou úplně posety vojenskými koráby, loděmi vojenskými. Na všech lodích vidíš ty kopule, protiraketové systémy, radarové systémy. A dělá to dojem, že bys mohl po těch lodích přijít celé moře. Trošku s nadsázkou řečeno. Ale tím to nekončí. Tady ty obranné systémy jsou i napevněně po obou stranách toho mostu. Na těch mostech probíhají teďka zvýšená bezpečnostní opatření. Potom atentátu tam, že jo? Ano, když já jsem byl nedávno třeba v loni, tak ty kontroly byly namátkové. Já jsem tam přes ten Krymský most projel asi 8krát nebo 10krát, teď už nevím, tam a zpátky. A z toho nás kontrolovali asi 3krát.
dneska už přes ten Krymský most nikdo neprojede, aniž by byl velmi důkladně zkontrolován. Ale je to logické, protože samozřejmě, jak Ukrajina vyhrožuje tím, že ho vyhodí, tak Rusko samozřejmě dělá protiopatření a ten Krymský most si velmi dobře hlídají. A když se pohybuješ už teda na tom Krymu, přes ten Kerčský most, tak vidíš obrovské kolony, jak už nákladňáků nebo i vlaků toho zbrojního materiálu, ať už jsou to cisterny s palivem, na nich je napsáno Agně a pásma, hned vidíš, že se jedná o palivo. Ano. Nebo tanky, obrněná vozidla. To je vlastně, když se díváš na tu dálnici, která je teda krásná, úplně moderní, proti ty dálnice naše D1, polní cesta, tak tady ta dálnice je v podstatě úplně plná, je to jakoby nekonečný vlak bojové techniky. Tady jsem to viděl, tak jsem si říkal, že bych nechtěl být v kůži Ukrajinců teď, protože ty Ukrajinci, kteří toto říkají, že dobudou lehce ten Krym, tak nevědí, proti jaké síle stojí. A naši politici podle mě také si to úplně neuvědomují. Nebo možná ty informace mají, nevím, kde berou naši politici jistotu, že Ukrajina letos zvítězí na celé čáře. Nevím, kde berou tady tu jistotu. Já tě teď něco pustím vám, vážení posluchači, a pak to Milanovi budu chtít, aby to komentoval. Určitě jste to slyšeli, ale pro zajímavost to pustím. Válka NATO s Ruskem je reálná varianta budoucího vývoje. Na jednání sněmovního výboru pro obranu to prohlásil náčelník generálního štábu České armády Karel Řehka. Podle něj existuje více scénářů, nicméně je nutné se na takovou eventualitu připravit. Válka v Evropě je možná, není nemožná, což jako jednoznačně ukazuje Ukrajina. Ale pár let zpátky tohle v podstatě bylo jako téměř nemožné někomu tvrdit. A neplatí žádný princip odložené potřeby, nic takového, prostě válka se může stát. A taky je potřeba říct, že válka mezi Ruskem a Severoatlantickou aliancí, což je pro nás ten nejhorší scénář možný, není nemožná, je možná. A od toho se odvíjí i moje priority a armáda se dneska skutečně připravuje, nebo já mám snahu ji připravit na konflikt vysoké intenzity s technologicky vyspělým protivníkem, neboli s Ruskem. Protože Rusko dneska je na trajektorii konfliktu s aliancí. Tak to prostě je. To neznamená, že si to přeje, to neznamená, že to plánuje, to neznamená, že to chce aliance, to už vůbec ne. Nechce to nikdo v zásadě, ale to neznamená, že to nemůže stát. A to chování a ten vývoj situace směřuje k tomu. A my musíme udělat všechno pro to, abychom tomu zabránili a to můžeme udělat jenom tím, že budeme připraveni, že budeme mít efektivní odstrašení. Co je potřeba si říct, že pokud by ta válka vypukla, tak od první minuty my jsme prostě aktivním účastníkem jako Česká republika a vůbec ne takovým, že to je někde slyšíme z dosahu a vidíme to v televizi, ale že se nás to tady bezprostředně dotkne každého občana a bude to mít dopady do vnitřní bezpečnosti. To je náš svět. Určí vše. Tak to bylo vystoupení náčelníka generálního štábu, pana Řehky. Velmi zajímavé. Je to v podstatě, on zopakoval to, co já jsem tady říkal už při mé první návštěvě, když někdo řekl, že by se to mohlo zvrtnout ve válku NATO s Ruskou federací, tak vlastně lidi byli za to postihováni, že straší lidi vyvolávání různých nálad, nebezpečí a tak dále. A dneska pan Řehka klidně si řekne, že ano, válka s Ruskem je možná, je dokonce pravděpodobná a že my budeme prvním cílem. Tady se přímo nabízí otázka. Proč? Proč, ano, proč vlastně budeme prvním cílem? Proč by Rusko mělo zaútočit zrovna na nás a proč my bychom měli být zataženi takto aktivně v prvních minutách té případné války? Náš mainstream uvedl před časem, že když Česká republika je na hlavu nejvyšším dodavatelem zbrojních a pomocných peněz a všeho, munice, zbraní, je největší dodavatel na hlavu do Ukrajiny. A ruská strana prý kontrolovala tím, že nás po Spojených státech zařadila na druhé místo seznamu nebezpečných států pro Rusko. Proto asi pan Řehka, aspoň tak já si to vysvětluju, hovořil o tom, že se to dotkne každého našeho občana. To znamená, že by tady padaly rakety. Jestli já pana Řehku dobře chápu, tak vlastně říkal jinými slovy, že my bychom byli jedním z hlavních cílů
pro případnou válku. A zase se ptám, proč bychom byli jedním z hlavních cílů. Kdo z nás udělal hlavní cíl? No, lidi to nebyli. Ano, byli to naši přehnaně aktivní politici, kteří, když něco dopadlo na území Polska, tak naši politici, konkrétně paní Černochová, řekla, že musíme okamžitě prostě reagovat, že aktivovat článek 5. Ano, že to udělali Rusové, pak se ukázalo, že to byla zblouděná ukrajinská raketa. Ano, takže tady ta přehnaná aktivita z nás udělala případný cíl. Nevím, jestli cíl číslo 1, číslo 2, ale cíl asi ano. A k tomu, co jsi říkal, že my jsme pro Rusko hlavní nepřátelskou nebo druhou nepřátelskou zemí na světě, tak nevím, jak jsi přišel k této informaci, ale moje osobní zkušenost je, když já jsem přiletěl do Soči, do Ruska v loňském roce, na letišti paní prověřovala můj pas v Rusku, ruská celnice, a říkala, že je to v pořádku, jenom se mě zeptala, kam jedu, a že je to v pořádku, protože vidí na svém počítači, na svém monitoru, že Česká republika není na seznamu nepřátelských zemí Ruska. A tak proč to ten mainstream psal? Dobrá otázka, nevím. Proč píšou jiné věci, které tak, nejsou pravda? Tak teďka ještě se zatím ptám, Milane, jinak. Existuje tady strašně letitá doktrina, teď se znova oprášila, Steele Rose, Železná růže, nebo Ocelová růže. Ano. A ta plánuje, nebo podle této doktríny, by se měl ten střet s Ruskou federací odehrávat v zemích střední a východní Evropy. Měl by zasáhnout omezeně i západní Evropu a naprosto se vyhnout jiným kontinentům. Ten hlavní válečný střet by se odehrával tady u nás. Ve střední a východní Evropě. No tak... Těžko říct, Vladimíre, kde by se ten střet odehrával. To si myslím, že je zbožné přání Ameriky, pokud já mám informace, tak kdyby už k tomu nakrásně došlo, k nějakému raketovému útoku, k jaderné válce, tak by okamžitě všechny strany pustili všechno, co mají, protože by už asi druhou šanci neměli. Jedním z hlavních cílů by byly bez pochyby Londýn, evropská města, ale samozřejmě také Spojené státy americké a všude, kde má Amerika základny, tam by to šlo všechno ráz na ráz. Ale tady bych tě zase chtěl uklidnit. Já si úplně nemyslím, že i kdyby došlo k tomu konfliktu NATO versus Rusko, že by muselo se nutně jednat hned o vystřelení jaderných hlavic. Já si dokážu představit, že by se Západ nebo NATO zapojilo do toho konfliktu aktivně s Ruskem, ale zase na konvenční úrovni. To znamená, že by se bojovalo tak, jako se bojuje doteď. Rakety, tanky, drony a podobně. A případné použití jaderných hlavic by bylo víceméně na tom, komu první selžou nervy. Protože já si myslím, že ani jedna, ani druhá strana úplně bez hlavě to pomyslné červené tlačítko nezmáčknou. Čili podle mého názoru by ta případná válka, kdyby nedej bože byla, jakože to, jak jsme slyšeli před chvílí, stát by se to mohlo. Takže by mohla být konvenční. Nemusela by být hned jaderná, mohla být konvenční, ale snadno by mohla přerůst právě v tu jadernou válku. Podle vojenských odborníků jsou státy NATO, tedy včetně Spojených států, 7x silnější ve všech směrech porovnávání vojenských záležitostí než Ruská federace, s jednou jedinou výjimkou, a to je počet jaderných zbraní a dolet jaderných zbraní. Tady taky potřeba připomenout, že Rusko není samo. Rusko má samozřejmě spojence, že? A silné spojence, jako například Číně a podobně. Čili tady je potřeba tady ty spojence připočítat, aby samozřejmě se zapojili také do toho. No a když vyhrožoval tehdy ještě živý senátor McCain napadením Iránu, že je potřeba poslat tam na Irán poslat 200 nebo 100 až 200 tisícovou armádu pěšáků a rozdupat je, tak tehdy prohlásil čínský prezident, říkám, John McCain už je dávno mrtvej, ale tehdy prohlásil Xi Jinping, že mají velmi dobrou smlouvu o vojenské pomoci při napadení s Iránem, a on prohlásil tu okřídlenou větu: pokud Spojené státy napadnou Irán, našeho spojence, nebe nad Spojenými státy s černá raketami.
Protože nikdo neví, kolik ty Číňani toho mají. Ale to je jedna věc. A druhá věc, Milanet, prohlásil to jak Lavrov, tak Putin, tak i nakonec Šojgu, ministr obrany, ano, že v případě napadení, otevřeného napadení státy NATO, případně dalšími, tak Rusko má svaté právo použít na svoji obranu veškeré dostupné zbraňové materiály. Ano, z pohledu Ruska samozřejmě ano. Protože oni se jim jedná o existenci. Ano. A ještě jednu věc si tady dovolením řeknu. Řekni. Vladimír Putin prohlásil, že jestliže vypukne válka se Spojenými státy a NATO s Ruskem, přeroste do jaderný, ano, Rusko půjde k Pánu Bohu. Ale Amerika půjde do pekla. To tam taky řekl v tom projevu. A tady už, mě už je trošičku, abych byl úplně upřímný, úplně jedno, kdo kam půjde. Pro mě je docela nejpodstatnější ten fakt, že potom už nebude nic. Jak to říkal Albert Einstein. Ano, že neví, kde skončí to chce, jak skončí, ale bude, že třetí se dá válka. Neví, či bude. Ano, že další už bude kamenýma sekerama, ano, tak přesně. Já bych se jenom na okamžik vrátil ještě k tomu, co řekl generál Řehka v závěru svého projevu. Řekl takovou zajímavou věc, že takovou válku nikdo nechce, ani, budu úplně citovat, ani Rusko a Evropa už vůbec ne. Tak já mám takový vnitřní pocit, že to je trošku obráceně. Protože já mám pocit, že tím vyzbrojováním Ukrajiny, tou obrovskou podporou té války, dodáváním zbraní a teď už se jedná o stíhačky F-16, výcvik pilotů, pakliže Západ přistoupí k dodání těch stíhaček F-16, potom už se lehce může stát to, co už se dělo třeba ve válce ve Vietnamu, že tam v těch stíhačkách neseděli vietnamští piloti, ale americký vojáci. Tak já si myslím, že by se toto mohlo klidně zopakovat a v okamžiku, kdy vlastně budou F-16 nad ruským území, tak to už je otevřený konflikt. Konflikt, přesně, tak já jsem taky strach. Ale teďka si vem, Milan, ještě jeden fakt, já to vždycky přirovnávám k těm puclím. Tak tady se dělá cvičení lékařů na odvody. Tady se dělali připravovali se materiály o mobilizaci jenom pověřených osob, to znamená ty, kteří vybraných osob. To je další taková skládačka. Za třetí hovoří o tom paní Černochová. Podepsala smlouvu s Američanama. Obranou smlouvu se Spojenými státy. Nevím proč, když tady máme smlouva NATO. O neútočení. Já myslím, že abych to odlišil, že podobnou smlouvu podepsali naši reprezentanti na mistrovství světa v hokeji s Amerikou. Smlouvu o neútočení. Ano, neútočili. No ale víme, oba, o jakou smlouvu jde. Takže já se toho moc obávám, ale zeptám se tě jinak. Ve Spojených státech je velmi zklamání, velké zklamání nad výsledky tureckých voleb prezidentských. To chápu. Ano. Protože ono to má souvislost právě i s touhletou válkou. Vyhrál to samozřejmě Erdogan. Oni se strašně Američani aspoň v tisku divili, že to vyhrál i přes tu tragédii s tím zemětřesením, kdy stát selhal jako opatřeními. Nicméně co by to mělo za možný, já neříkám, že se to stane, ale za možný efekt, to jeho zvolení na dalších 5 let. Ve vztahu k Rusku, a protože on s Ruskem má poměrně tady je potřeba říci, dobré obchodní vztahy. Že Turecko je jednak člen NATO, ale současně má na standardní vztahy s Ruskou federací. Turecko je jedna z mála zemí, kam ruští občané mohou jezdit bez omezení na dovolenou a podobně. Ano. A osobně si myslím a vkládám v prezidenta Erdogana takovou jakousi svoji soukromou naději, že on, jelikož už nemá ty starosti s volební kampaní, volby vyhrál, má svoje jistý, takže on by úplně klidně se mohl ujmout role jakéhosi smírčího soudce a vyprovokovat nějaká mírová jednání mezi Ruskem a Ukrajinou.
protože on má k tomu všechny předpoklady, Turecko také, Turecko samo o sobě, i polohou, i politicky, tak já tam vidím jakési světlo na konci tunelu, jak jsem ho ještě před půl rokem neviděl, ale jsme o tom mluvili, tak tady ho vidím, že by se Turecko mohlo aktivně zapojit a být jakýmsi iniciátorem těch mírových rozhovorů. Bylo by to potřeba, ono se o to snažili třeba Číňani, to bylo odmítnuto, pak se o to snažil, já nevím kdo, a už to bylo v podstatě rozjednáno, už se tam vyměňovaly nóty na to, jak by bude to příměří. No odmítnuto to bylo Ukrajinou, protože... Přilítnul tam Boris Johnson přeci tehdy, že jo, šílený. Protože plán na mír, který nezahrnuje navrácení Krymu Ukrajině, je pro Ukrajinu nepřijatelný. A takže to je začarovaný kruh. Ukrajina z tohohle nehodla ustoupit a já si nedokážu představit, že by Rusko vrátilo Krym Ukrajině. To si úplně neumím představit. Takže tady marně hledám východisko z této patové situace. Krym byl a bude a zůstane ruským. Ano, obě dvě strany vlastně hovoří stejně, že Krym je jejich. Z různých důvodů. Historických, politických, já nevím jakých všech, ale oba si myslí, že ten Krym je jejich. A nehodlají z toho ustoupit, že tady nastává taková trošku patová situace. A ty na tu patovou situaci se tě chci zeptat. Ne. Jak ty vnímáš vůbec ten vývoj té, od samého počátku, vývoj té války na té Ukrajině? Protože, řeknu ti to asi úplně tvrdě, ošklivě, když vlítli Američani do Iráku, tak to tam rozbombardovali, bylo tam 1,5 milionu mrtvých, bylo jim to jedno, ale měli to hrozně rychle vyhraný. S minimálními ztrátami vlastních vojáků. Já jsem se přečetl na našem mainstreamu bulváru, to v Blesku jsem četl, nějaký článek před časem, že Ukrajinci tvrdí, že už zemřelo v té válce 200 tisíc Rusů. A protože vojenští odborníci, kteří tady u mě vystupovali, tvrdí, že ty poměry těch padlých a raněných jsou 1:3. To znamená, že těch Ukrajinců muselo padnout už 600 tisíc. Tady já tě, Vladimír, trošku zarazím, přeruším, možná trošku neslušně, ale musím na to v tuhle chvíli reagovat. No, jo. Tady existuje jedna jediná jistota, že ani jedna, ani druhá strana neví, kolik lidí skutečně na té druhé straně padlo. Čili tyto počty nelze vůbec brát vážně. Ty počty jsou manipulovatelné, neověřitelné a, jak říkám, nikdo nemůže vědět, kolik vojáků opravdu padlo na jedné nebo druhé straně. A už počty zraněných Asiatých už vůbec nemluvím. Proč tedy náš, jejich prezident, ne náš, můj není, jejich prezident Pavel v Polsku, když byl, tam je jasná situace, polská vláda je protiruská, vždycky byli, no. Tak on řekl, že ukrajinský vládě, Ukrajincům se musí pomáhat nejen materiálně, ale i personálně, to znamená vojáky. A když jsem tak začal o tom přemýšlet, tak se ty je do těch, ty politici skrývají, no tak jsem si říkal, no tak on už v podstatě říká, že se tam budou muset posílat vojáci. Já mám s tebe, Vladimíre, teď pocit, jako kdyby ti to překvapilo. Co čekáš od člověka, který vlastně má za sebou komunistickou minulost, vojenskou minulost? Když se celologicky zeptám, co je vlastně cílem a životním kredem každého profesionálního vojáka? Na co se voják připravuje celý život? Já jsem se neptal na prezidenta, ale na to, co říkal. Že on tam jasně řekl v tom Polsku, že je tam potřeba posílat vojáky. Ano, protože voják samozřejmě chce válku a chce svoji armádu, když už má tu moc na tu armádu, je vrchním velitelem ozbrojených sil, tak samozřejmě pro něj cíl poslat tu svoji armádu, zapojit ji aktivně do té války. Náš pan prezident, jak říká, že jejich pan prezident, tu válku otevřeně podporuje. A když jsi se mě ptal, co já říkám na tu situaci, že tam je válka, no za mě je každá válka špatně. Já se hrdě hlásím k tomu, že jsem chci mír. Já taky. A chci válku vůbec ne. No ale je to podivná válka, protože Rusové na jednu stranu tvrdí, že dosáhli všech cílů, který chtěli dosáhnout. Ukrajinci na jednu stranu tvrdí, že se dobili zpátky spoustu mír. Tady jsi narazil na zajímavou věc. Pojďme se podívat na to,
co vlastně Rusko tou válkou chtěl dosáhnout a čeho dosáhlo. Nejdříve si pojďme říct fakta. Faktem je, že Rusko napadlo Ukrajinu, co by svrchovaný stát. To je bezesporu pravda. Ale už jsem nikdy neslyšel o důvodech, proč to Rusko udělalo. To je taky důležité. Určitě to nebylo tak, že by se Putin jednoho krásného dne zbudil a řekl si... Tak koho dneska napadlo? Tak co třeba Ukrajinu? Ano. Takhle to určitě nebylo, že jo. Ten Rusko k tomu bylo, mělo svoje důvody, o kterých si můžeme, když nám zbyde čas, ještě popovídat. Ale to důležité, to jsem zapomněl, o čem jsme vlastně mluvili. O tom průběhu nebo o těch cílech. Ano, děkuji. Cílech ruských vojsk. Prvním cílem té, jak oni říkají, ruské operace byla jednak defašizace Ukrajiny a demilitarizace Ukrajiny. To znamená odstranění fašismu a udělat Ukrajinu neozbrojenou. První bod. Defašizace Ukrajiny. Jak to chtělo Rusko dosáhnout, když Rusko samo tvrdí, že nechce celou Ukrajinu a už vůbec ne Kyjev. Ale bez dobytí Kyjeva a nastolení jiné vlády vlastně to není možné. Takže to je jedna věc, která se Rusku asi nepovedla a pokud Rusko neobsadí úplně celou Ukrajinu, včetně Kyjeva, tak si to asi nepovede. Ne. A teď ta druhá věc. Demilitarizace Ukrajiny. Když Rusko zahájilo svoji operaci, ať už tomu říkáme jejich speciální operace nebo válka, tak Ukrajina měla jenom několik zastaralých tanků ruské výroby, několik zastaralých letadel, pár obrněných transportérů a demoralizovanou ukrajinskou armádu. Výsledkem této operace je současný stav, kdy Ukrajina patří nebo je nejvyzbrojenější zemí na světě v podstatě v tuto chvíli s docela dobře vycvičenou armádou. Takže demilitarizace Ukrajiny, odzbrojení Ukrajiny, se Rusku taky nepovedlo. A teď je otázka, co s tím Rusko hodlá dělat, kam až to hodlá dotlačit, protože tyto dva body jsou očividným neúspěchem těch ruských cílů, proč vlastně ta válka je. A já na tu otázku, co s tím Rusko udělá, přiznám se, nemám odpověď. Já taky nevím. Pohybali bychom se v oblasti spekulací a to dělám nerad. A to je moje další otázka, jestli já se osobně obávám, a tam se si ty taky, že už jsme zažili ve svých životech hodně dlouhé opotřebovávací války po konci druhé světové války. Konflikt v Koreji 5 let, konflikt ve Vietnamu pomalu 10 let. Ano, pokud se nejedná o vložený blitzkrieg, tedy bleskovou válku, ano. Tak ta válka vždy spadne do té fáze té opotřebovávací války. Nebude to tady taky dlouhodobý? Já se bojím, že bude. I když mám informace, a to přímo z Ruska, tvrdí to Rusové, že válka skončí letos na podzim. Ale už mi nikdo neřekl, jak. Jak? Jestli to bude konec světa, nebo vítězství Ruska, nebo nevím, jak skončí. Ale oni počítají s tím, že by válka měla skončit ještě letos. Takhle to vnímá ruská veřejnost. Ty máš v Rusku řadu známých, jsi s nimi ve spojení. Jak vnímají tu válku? Oni v podstatě nevidí, jak tu válku vnímat, protože oni jsou velice proputinovský, oni toho svého prezidenta milují. Oni nosí trička s Putinem, oni si Putinův portrét nechávají ručně vymalovat na štíty domů a podobně. Já jsem nikdy na světě neviděl takovou podporu státníka, jako v Rusku. Ale když se těch Rusů nebo těch lidí, konkrétně Kremanů ptám, co je vlastně cílem toho Ruska? Kam až to povede? Kdy se Rusko zastaví a řekne, tak máme splněno a necháme toho? Tak to už nikdo neví. Oni vlastně podporují tu válku, tu jejich speciální operaci, oni podporují svoji armádu, oni podporují svého prezidenta, aniž by věděli, co vlastně je cílem. A to už se mi zdá trošku divný. Tady už to začíná být zajímavé. A mně se nepodařilo na tuto otázku v celém Rusku za celou tu dobu, kdy tam jezdím a hovořím s lidmi, najít uspokojivou odpověď. Nikdo nebyl schopen mi říct, kde se to Rusko zastaví a co je cílem. Všichni řeknou, ano, demilitarizace Ukrajiny, defašizace Ukrajiny, ano, zabezpečení oblasti Doněcka, Donbasu, Luhanska a tak dále, těch, jak se říká u nás, samozvaných republik.
u nás říkají, že jsou to okupovaná území, ale já bych chtěl z tohoto místa říct, že se nejedná o okupovaná území, ale o samostatné republiky. Oni si vyhlásili svoji samostatnost a Rusko to respektuje a bere jako samostatný stát a v podstatě je to to samé jako Republika Krym, protože kdo to neví, tak Krym je vlastně Republika Krym. Oni mají autonomní, oni mají svoji vládu, svůj parlament, který jsem na vlastní oči viděl, sídlo vlády, a jediné, co nemají, je prezident, prezidenta uznávají Vladimíra Putina, jinak je to samostatná Republika Krym a ty území Doněcká, Republika Luhanská, tak ty jsou na tom úplně stejně. Oni jsou samostatné republiky, mají samostatný parlament, svoji vládu, ale jednoho prezidenta. A Rusko to tak vnímá, že ho neokupujou, ale vlastně uznali jejich autonomitu. Vladimír Putin v jednom ze svých projevů prohlásil, že Ruská federace a Rusové jako lidi bojují s více než 50 státy světa, který podá potom. Což je pravda. To je pravda, ale že se jedná o svatou válku na záchranu Ruska, protože kdyby tuto válku Rusko prohrálo, pravdu říkal Putin, přestane existovat, bude rozparcelováno, celá zničeno, a vyrabováno s cizími firmami. Ano, a teď se dostáváme k tomu, že jsme hovořili před chvilkou, proč se to Rusko vlastně udělalo. Pojďme si říct na rovinu, že Rusku jde o holou existenci, ano, zatímco ano. Západu jde o moc a zdroje. A prachy. V této válce, ano, přesně tak. Ano. A Rusové to vnímají trošku ještě jinak. Oni to vnímají a možná i pochopitelně jako jakési pokračování druhé světové války, protože oni na toto téma jsou velice citliví Rusové. Oni vědí, že Rusko osvobodilo Evropu od fašistů. Ano. Cítí se víte za to v podstatě odpovědní za osvobození Evropy. Ano, samozřejmě oni vědí, že z druhé strany postupovali spojenci, Amerika osvobodila Plzeň, ale Rusko osvobodilo ten zbytek. A oni jsou na toto téma velmi citliví a oni vědí, že Západ vlastně jejich zásluhy jakoby jim ubírá. A oni to vnímají jako jejich povinnost pokračovat v té druhé světové válce, protože oni říkají sami, že už zase na ně útočí německé tanky s německými kříži a fašistama uvnitř. Ano. A ono upřímně řečeno, já jsem viděl, ty to nejde úplně vyvrátit, protože opravdu na ně útočí německé tanky. Co by mě ještě zajímalo, teď jsem měl jednu otázku v této souvislosti a spolknul jsem ji. Tak já ti mezi tím řeknu, co jsem slyšel v Rusku v televizi, když tam jeden asi nižší politik hovořil s trošku s nadsázkou o dodávce polských tanků. To bylo v době, kdy Poláci chtěli dodat Ukrajině tanky i s posádkama. Ano. A tento politik říkal, že Polsko dodává Ukrajině tanky. Ty tanky jsou 4-místní, tedy v tom tanku jsou 4 tankisté a už jim chybí jenom ta sabáka. Čtyři stanků. To mě trošičku povedlo. Já myslím, že jsi se mezi tím vzpomněl. Nespomněl, já jsem tam měl něco. Pojďme další téma. Cíle tam byly. Války, fašismus, osvobození. A v této souvislosti bych chtěl vzpomenout právě noční vlky, kteří v této souvislosti dělají takzvané cesty vítězství drogy pabědy, kde oni jedou vlastně po stopách té tehdejší Rudé armády, zastavují se a uctívají památku těch padlých bojovníků. A zrovna teď v květnu, začátkem května, byly tady ty cesty vítězství, kterou noční vlci opět podnikly. Naše vláda jim to se snaží znepříjemnit. Ano, naše vláda a hlavně naše média. Vždycky, když hovoří média náhodou o klubu noční vlci, tak nezapomenou dodat slovíčko kontroverzní klub noční vlci. Ano, oni patří pod Rusko, noční vlci jsou v podstatě ruský klub, i když ten klub má všechna svá oddělení po celé Evropě. Nicméně tím asi veškerá kontroverze za mě končí. Protože já mám tu čest s nimi, ty cesty vítězství občas jezdit jako zpravodaj, natáčím vlastně celou tu cestu a celou tu cestu vítězství se s nimi projedu. Ta cesta vítězství má končit v Berlíně, tam, kde zavolal nad Reichstagem hrudý prapor.
A ze své vlastní zkušenosti mohu říct, že ty noční vlci nejsou vůbec žádný gangstři, jsou to úplně normální kluci, kteří jezdí rádi na motorkách. A to je vlastně jejich hlavní činnost. A pokud jde o tu politickou orientaci, tak nejsou nějak politicky agresivní. Oni mají v podstatě zákaz vyvolávat konflikty, když už se na jejich akcích najdou nějaký provokatéři, což jsem viděl na vlastní oči, když někde u Brna, nebo myslím, že i v Brně, se klaněli památce padlých bojovníků u památníku, tak tam skupinka mladíků začala mávat ukrajinskou vlajkou a začala vykřikovat něco jako hamba a tak dále uprostřed hymny. A já jsem se na mikrofon ptal jednoho člena nočních vlků a on byl velice smutný z toho, že přitom to mávali zrovna ukrajinskou vlajkou, protože noční vlci mají mezi Ukrajinci spousta přátel a proti Ukrajincům v podstatě úplně nic moc nemají. Jim jde hlavně o to ukázat lidem, aby se nezapomínalo na to, kdo vlastně osvobodil Českou republiku. A je úplně jedno. A za jakých obětí. A za jakých velkých obětí. A na to se u nás zapomíná. A já jsem se do okolností pozván příští týden na oslavu sedmileté výročí vzniku oddělení České republiky Noční vlci. Tak já potom můžeme se spojit, já ti potom řeknu, jak ta oslava probíhá, ale já se moc vážím toho pozvání. Když tady byli, Milane, nevíš nějaké podrobnosti, oni měli nějakou nehodu na té dálnici D1? Tak já jsem u toho nebyl, protože já jsem bohužel se těchto cest vítězství nemohl zúčastnit, protože jsem zrovna v zahraničí. Ale samozřejmě jsem o tom mluvil a byla to obyčejná dopravní nehoda. Nebyl tam úmysl? Ne, určitě ne. Tam šlo o to, že na dálnici byla pneumatika a první jezdec s velkým Harleym se jí stačil vyhnout, ale ten druhý jezdec už nestihl, ne, on ji neviděl přes toho prvního, ten Harley je přece jenom veliký a ten Harley udělal prudký manévr a vlastně ten druhý jezdec už do toho vlítl a byli tam tři vlastně. Ale všichni jsou v pořádku, nikdo nezemřel a všechno už je v pořádku, byly tam zranění, ale všechno dobře dopadlo, takže držíme palce, ať se všichni kluci brzy uzdraví a můžou zase jezdit. Já jsem si mezi tím vzpomněl, ty, když máš známý mezi těmi Krymany a Rusku, tak tady panuje všeobecná taková teze, že tam je díky sankcím, že tam je strašně moc bídy, že tam není vůbec nic. Rusové, že žijou v zemljankách a tak dále. Už jsme se o tom bavili, že když jsme tady byli posledně, že to tam je úplně normální. Ale počkej, tady já jsem na Krymu opravdu viděl zemljanky. Dvě. Je to na památníku obrany Sevastopolu. Jako památník tam je na ukázku zemljanka. Teď po víc než roce, v roce a čtvrt té války, jak to tam vypadá se zásobováním? Všechno je úplně normální a všechno je v pořádku. Nic se nezměnilo. To znamená, že tam je všechno zboží, které si dokážeš představit a dokonce musím říct i zboží, které si nedokážeš představit, protože Krym je u moře, takže nechybí mořské plody, tropické ovoce a podobně. A nejlepší je, že to je všechno o mnohem levnější než u nás. Já když jsem ukázal na Krymu, kolik u nás stojí cigarety, tak Krymané říkali, že by se nejli ani na dovolenou. Ale s tím souvisí i výstavba, infrastruktura, protože z začátku já jsem jezdil a trvalo mi téměř celý den, než jsem se dostal ze Simferopolu do Sevastopolu například. Hrozná cesta. Teď už cesta ze Simferopolu do Sevastopolu, což je necelých 100 kilometrů, trvá řády desítek minut. Krásná moderní dálnice. Ty cesty, které ještě nejsou opravené, ale už jejich takových 30-40%, které ještě stále čekají, ale vidíš tam, když projíždíš, že se na tom pracuje. Usilovně se pracuje a ty cesty jsou čím dál lepší. A pokud jde o domy, tak takovéhle bydlení by mi teda v Praze nevadilo, protože jsou krásné moderní domy. Jde mi tomu 8, 10 i více pater. Ale je to stavěný terasovitě, aby to umožňovalo u každého bytu mít takovou krásnou terásku, na které nechybí grill, nějaká jakoby malá zahrádka a uprostřed toho bloku, který většinou bývá ve tvaru U, je několik bazénů pro obyvatele, pro rezidenty této oblasti.
Takže takhle se teďka bydlí na Krymu. Nechybí samozřejmě parková úprava, mezi těmi domy jsou i dětská hřiště, velice moderní dětská hřiště, bazény, klouzačky, kavárničky a mnoho cestiček z kopečky, aby si děti mohli zjít na brusích a tak dále. Vypadá to moc hezky a vůbec by mi nevadilo tam bydlet, a ti potom ukážu fotky. Milane, prosím tě, další taková zajímavost by mě zajímala. My tady máme šílenství Green Dealový. To máme několik mnoho šílenství. No, teďka mám na mysli s tím, s tou nesmyslnou elektromobilitou. Ano. Postihlo to i Rusko, anebo tam se jim to vyhnulo a normálně si dělají klasiku spalovací motory jako dřív. No tady zase musím říct, že Rusové jsou normální, ale nejsou z tohle zaopiceny, čili tam také můžeš potkat elektromobily úplně běžně, dokonce v Moskvě už vůbec nejsou autobusy na naftu. Tam už všechny autobusy v Moskvě jezdí na elektřinu. A nejsou to trolejbusy, jsou to autobusy. A pokud jde o normální auta, tak ano, není tam tolik těch západních, nevidíš tam tolik Tesel jako u nás, ale oni vyrábí auta elektrická a docela moderní auta. Já když jsem viděl novou Volvu nebo novýho Žigulíka, tak si říkám, sakra, tohle auto by mi docela nevadilo, to bych i chtěl. Já jsem viděl krásné, novou Nivu. Ano, měl jsem tu čest vidět Nivu. Ano, a byla moc pěkná. Ano, já jsem se kolikrát zeptal, ježiš, co to je za auto? A říkají mi, no to je Žiguli, to je Lada. Říkám, aha, no, to jsem no, ještě pěkný. Neviděl. Já jsem viděl na takže internetu teda, že jo. Elektromobilita se Rusku nevyhla. Ano, je to trend, je to asi nějakým způsobem užitečný, to ekologický, i když se říká, že každý elektromobil má vývoj v elektrárně, ale je to nějaký trend a Rusko se ani tomuto trendu nevyhýbá. Ale největší rozdíl je v tom, že Rusové tu elektromobilitu nemají povinnou. Tam se nemluví o tom, že by od roku 35, 25, 45 tam bylo něco povinného. Dokonce tam jezdí i auta z éry Sovětského svazu, jezdí tam Žigulici, 0,1, 0,7, jezdí tam Volhy, dokonce i 21, ty starý ty kulatý. Jo, carevny. Ano, takzvaná carevna správně. Takže to vozy tam normálně jezdí, ale není to tím, že by ti lidé byli tak chudí a museli jezdit vrakem 40 let starým autem. Je to tím, že ty lidé mají normální auto, ale k tomu mají ještě veterána. Z jakýchsi nostalgických důvodů tohoto veterána. A tam je vidět spousta těch Žigulíků a Volch a Záporožců. Je jich tam vidět poměrně hodně na ulicích. A některý z nich jsou i ve velice dobrém technickém stavu a vypadají, jak kdyby včera sjeli z linky. Ale také nutno dodat, že některé jsou vyloženě ve stavu vraků. Jo, ale jak jsem říkal, je to anarchie, já byl jsem opraven, že to není anarchie, je to svoboda. Ano. Jestli kontrolní otázka, jak říkal Chodčík Troník. Jestli pak víš, který socialistický auto je dneska nejvíce žádaný mezi sběrateli a je hodně drahý? 63. No tak to je jasné, ale to je odpověď na tvůj otázku. Ano, Trabant. Ano, ten taky, ano, protože je to jediné unikátní auto, které Trabant, je z plastu. Ano, a Trabanty jsou Američani potom úplně šílí. Jo, a přeplácejí. 603 to je královna veteránu. To je korábs, ano. Protože já jsem nedávno čet, že se prodala 603 asi za, já nevím, jestli, že asi za 2,5 milionu dolarů, jo, upravená, nevím. Já jsem ji za komunistu mohl koupit za 9 tisíc a já jsem to neudělal, to byla asi chyba. No, kdyby jsi si ji schoval, tak si na to dneska viděl. Ano. A jinak já jsem ní občas jel. Já taky, ano. Protože jsem měl kamaráda, který byl řidičem, že se trojky, tak mě s ním občas vez, taky jsem si občas zařídil. Je to kočár, vidí. A byl to kočár, ano. Ano, byl to kočár. Tak ale jdeme zase zpátky k tomu, co by nás tady mohlo zajímat. Já se vrátím ještě k těm mírovým dohodám, protože tady oba dva jsme chci mírové. Myslíš si, nebo máš nějaké informace o tom, že by ukrajinská strana vůbec uvažovala o tom, že by se mohli s těmi Rusy dohodnout a přestat se zabíjet navzájem? Víš, co mi nejvíc mrzí? Že se vybíjejí Slovani mezi sebou. Já mám spoustu informací, nicméně tato informace mi chybí. Ale na druhou stranu mám zase informace takové, že Ukrajina
nechce a nehodlá jednat o míru, pokud se jí nevrátí Krym. No, tak. Ten si samozřejmě nevrátí, což Ruská federace nikdy nepřipustí. Takže mě z toho vychází, že Ukrajina nikdy vlastně nehodlá jednat o míru, protože Krym asi nedobydou a zatím podle mě nic nenasvědčuje tomu, že by letošní rok měl být rokem vítězství Ukrajiny, jak slíbil Volodymyr Zelensky na Silvestra tohoto roku. Pojďme na jiný téma, trošičku máme ještě čas chvilku. V Rusku je hodně rozšířená pravoslavná církev, já to myslím tak, že hodně Rusů je věřících. Ano. A byla ta ruského moskevského patriarchy, ta pravoslavná církev byla rozšířena i na Ukrajině, ale jakmile přišel Majdán, tak se začaly dělat kroky a dneska je to zakázaná církev, jsou pronásledováni ti Kirilovci. Máš nějaké informace o tom, co se s těmi, jak se to dívají ti lidi na tom Krymu na otázku toho náboženství? Oni jsou víc věřící než Češi, jsou nejateističtější národ v Evropě. Oni jsou, Krymané jsou o něco víc věřící než u nás, ale zase to s tou vírou nepřehánějí. Tam úplně, než by v neděli na vesnici zacinkal zvonec z kostele a všichni obyvatelé obce se sebrali a šli houfně prostě do toho kostela. Ne, oni věří, ale tak zvláštně, tak jako trošku po svém. Sami pro sebe. Sami pro sebe, přesně tak. A oni to náboženství až zase tolik neřeší. To víc to řeší na tom Krymu, protože všechno, co je pravoslavní, co je z Ruska, je špatně, to je spekulace ze západu, je perfektní. Takže oni vlastně i zakázali tu církev pravoslavnou. A já jsem si teď vzpomněl. Nepřijde mi to úplně demokratický pro zemi, která chce do demokratických struktur. Milane, tady se píše o tom, že na Krymu povstanou Tataři. Tam je určité procento Tatarů. Když tam jezdíš, ano. Setkal jsi se někdy s Tatary, jsou tam tak, to byla ta otázka, kterou jsem spolknul, který jsou tak nespokojený, že se tam bouře a chtějí odstranit tu příslušnost Krymu k Rusku a vrátit ji pod Ukrajinu. Ujištěte o tom, že se tam nikdo nebouří. Ano, Tataři tam samozřejmě jsou, ale tak je tam spousta jiných národností, tam spousta Rusů, je tam hodně Turků, kteří už mají jenom turecké kořeny a ty Tataři taky už jenom se hlásí k tomu, že mají tatarské předky, ale nikdo se tam nebouří a veškeré obyvatelstvo, ať už jsou to Rusové, původní Krymané, kteří byli dřív jakoby Ukrajinci, ať už jsou to přistěhovalci, migranti, tak všichni jsou spokojeni se stavem věcí. Já jsem tam loni poznal jednoho podnikatele italského původu, který mu se přezdívá Gelato, on tam podniká ve Zmrzlině, je to velký podnikatel. Já jsem se optal, proč podniká zrovna v Rusku a jak se dívá na ty sankce. On odpověděl, že pod sankcemi vlastně podniká celou dobu a kdyby to nebylo perfektní, tak by tam samozřejmě nepodnikal. Je tam spokojený, říkal, že to bylo nejlepší rozhodnutí jeho života jít podnikat na Krym. On se tam oženil a je tam spokojený a mluvil jsem ještě s více lidmi, kteří tam podnikají a nejsou původně Rusové. Všichni jsou spokojení se stavem věcí. Já jsem se někdy dočetl, že je strašně moc žádostí o azyl ruský a nejenom od Ukrajinců, kteří utíkají před válkou, ano. Ale i utíkají tam třeba Švédové, Finové, kteří utíkají před invazí muslimů a že jim tam vycházejí Rusové maximálně vstříc tedy těm žádostem. Děkuji za informaci, ta informace je pro mě nová, já jsem tam nikoho takového třeba z Finska, ze Švédska neviděl, ale je fakt, že všichni příchozí do Ruska jsou tam vítáni. A to dokonce i Ukrajinci. Já jsem se na to i ptal, proč tady jezdí tolik ukrajinských aut, protože těch ukrajinských aut je tam opravdu třeba téměř 10% ukrajinské značky. A bylo mi řečeno, a proč by nejezdili, my proti Ukrajincům nemáme nic, pokud tady chtějí žít, nebo se jedou na dovolenou a jedou sem dobrým, ať se tady klidně jezdí, všichni jsou vítáni, kteří přichází v míru, ale kdyby tady chtěli dělat nějakou záškodnickou činnost, tak to by viděli, co bychom s nimi provedli. Dále bychom jim přes držku, jak říkal Švek. Vážení posluchači, máme první hodinku našeho povídání za sebou.
Vy můžete na Milana Zaděláka psát dotazy na telefon 731 720 756, a po přestávce ve 8:45 i volat přímo do vysílání. Milan vám určitě rád všechny otázky zodpoví. Budu se těšit. No a my si tady pustíme, protože je to taky mimo jiné rocker, tak si pustíme písničky, které hrajete u vás v kapele. Musím si přihrát svoji rockerskou polívčičku, takže pust nějakou písničku od naší kapely, která se jmenuje Vynález zkázy. Vynález zkázy, už ho tady mám připravený. Příhodný název pro dnešní kapele. Ano, takže ve 8:45 opět naslyšenou. Tak máme po přestávce. Vážení přátelé, ještě jednou vám přeji dobrý večer, ještě jednou tady vítám Milana Zaděláka, vítej. A já ti ještě jednou děkuji a přeji krásný večer. Tak a já si zeptám ještě na jednu věc, na kterou jsme se nedostali v té první hodině. Jasně, ptej se. Nedávno jsem se dočetl, že jeden český dobrovolník, který šel bojovat do té války na Ukrajině, takže byl zraněný a nakonec zemřel na následky toho zranění. A naši ho oslavovali jako hrdinu. Co vede ty lidi k tomu, že tam jdou bojovat? Tak to je dobrá a velmi zajímavá otázka. Já bych nikdy do války dobrovolně nešel. Já to chápu, protože jaký může mít člověk důvod jít do války, krom jednoho jediného důvodu, že bojuje za svoji vlastní vlast? Ano, jaký má člověk důvod bojovat do úplně cizí války? Já bych toto dovedl ještě pochopit u těch českých dobrovolníků, kdyby měli na Ukrajině nějaké rodiny, nějaké takové ty osobní vazby, kdyby tam měl ženu, rodinu, milenku, já nevím co všechno, tak potom to ještě dokážu pochopit. Chápu, že někteří lidé jsou tak ovlivněni tou mediální masírkou. Já to vidím i kolem sebe, slýchávám názory, že všechny Rusy bych pozabíjel, je potřeba vyvraždit. A takovéto názory já to slýchávám kolem sebe, svém okolí. Takže dokážu pochopit, že ti lidé jsou tak zmanipulováni tou naší vládou a tím, co slyší v televizi, že opravdu to Rusko nenávidí a mohou ho nenávidět až tak, že se jdou aktivně do té války zapojit. Ale abych odpověděl na tvoji otázku, tak já jsem si těch, nechci říct, jsem se zúčastnil bojů, to by nebyla pravda, ale byl jsem na místě, kde se bojovalo. To pravda je. Viděl jsem tam dobrovolníky na obou stranách, dokonce před výstřelem z děla jsem slyšel Allahu Akbar a podobně. Bojovali tam Španělé, Francouzi. Já jsem se jedním francouzským lékařem dokonce natočil i rozhovor, co ho k tomu vedlo. Ten tedy shodou okolností bojoval na straně tehdejších takzvaných separatistů. On mi říkal, že u nich ve Francii by byl braný jako zrádce a že se vlastně nemůže terorista, že se nemůže vlastně vrátit už nikdy prostě do své rodné Francie. Co k tomu vedlo, speciálně v tomto případě to byly jenom peníze, ale těch dobrovolníků tam bylo na obou stranách několik a já mohu říci, že ti lidé, kteří nebojují za svoje příbuzné, které tam mají, tak to dělají z několika pohnutek. A to už jsou peníze. A pokud to nejsou peníze, tak je to, a teď to řeknu úplně natvrdo, možná se někdo bude zlobit, ale já to řeknu, je to jakási zvrácená touha po dobrodružství, kde si mohou někoho zabít. Ano, zabijácky. Protože válka je jedna nebo možná jediná možná varianta, jak si beztrestně někoho zabít a poskytuje vlastně možnost, jak ukojit tady tu touhu, potom zjistit, jaké to je někoho zabít, protože sám ví, že existuje spousta lidí, kteří jsou různě vyšinutí a dopouští se vražd z různých sadistických úchylek. A když bys čistě hypoteticky ty byl člověk, který by si toužil někoho zabít a měl si tu možnost jít do války, kde dovazuješ zbraň, a můžeš střílet, abys to asi využil, kdybys byl takhle založen. Říkám čistě hypoteticky, zdůrazněji podtrženo hypoteticky. Jo? Nabízím tady tu možnost prostě. Jo? Já jsem, Milane, choval nějaký dobytek kdysi a přestal jsem chovat králíky. Protože jsi nedokázal pak zabít, viď? Já jsem je, pár jsem jich zabil, stáhnul. Víte, v klubu chci míru, já jsem na tom stejně. Ale já jsem je potom nedokázal zabít. Ano, já taky proto nemůžu. No. Já jsem si řekl, že už nechci ani psa, když mi umřel. No. No, teď samozřejmě už pejska mám dalšího, ale já to úplně nedávám. Takže na to, abych chtěl ještě zabít lidi. Zabít lidi. A já jsem se tam s tím setkal, dokonce jsem se setkal i s tím, že mi osobně bylo nabídnuto, abych si zastřelil svého opolčence.
což jsem samozřejmě odmítl a ten voják ukrajinský se hrozně divil, že toho nevyužiju, když mi to nabízejí zadarmo, že tam jezdí jako cizinci a dál a platí za to i velký peníze. Nevím, jestli mi to říkali jen tak, chtěl být zajímavý, nebo je to pravda, ale řekl to a já jsem opravdu měl tu možnost vzít do ruky zbraň a zastřelit si svého člověka. To jsem samozřejmě odmítl z logických důvodů. Tak jdeme na otázky, je tady dost. Dobrý večer, moc ráda slyším po dlouhé době pana Zaděláka. K té Ukrajině v Evropské unii bych řekl asi toto. Nejde mi do hlavy, jak může už teď vlád na stožáru Evropské unie a NATO, když nejsou členy. Moc zdravím a přeji hodně zdraví vám oběma, Silvie z Ústí. Tak já zdravím Silvii do Ústí a mohu říct, že jsme dva nebo tři, nebo možná je nás o hodně více, kdo toto úplně nechápe. Úplně nechápu, proč musí vlád například ukrajinská vlajka na našem národním mozhu na Václavském náměstí. Já ještě bych dokázal pochopit, kdyby tam vlála česká, ukrajinská, jako jakýsi symbol té podpory, když už teda vláda tu Ukrajinu tak moc podporuje, ale že tam vlá samostatná vlajka Ukrajiny, což mi trošku evokuje jakési dobití Prahy Ukrajinci, kdy tady nad Prahou zavlála teda vítězná ukrajinská vlajka, zrovna tak, jako to bylo v roce 1945 v Německu v květnu nad Reichstagem, tam také zavlála ruská vlajka a od té doby to byla vlastně ruská sféra vlivu. 15. března 1939 v 16 hodin asi 15 minut zavlála podobná cizí vlajka na Pražském hradě. Ovšem nebyla dvoubarevná, byla taková červená s takovým bílým pruhem a v tom byly takový černý kliky a háky. Myslíš svastika? Ano, ano, ano. Ano. A to zase evokovalo obsazení Pražského hradu a České republiky fašistickým Německem. Ano, nemělo by to být a taky úplně nechápu. A viděl jsem to jenom v Bruselu a v České republice. A to jsem toho projel docela hodně. A teď se nás zeptal posluchač to, co jsme se taky k tomu nedostali. Ano. Já jsem se chtěl potom to zeptat ještě, ale přeštu otázku. Dobrý večer, pánové. Myslí si pan Zadělák, že může vzniknout třetí světová válka díky cvičení NATO, které bude v červnu? Děkuji, posluchač Michal. Zdravíme Michala. A odpověď ano, může a snadno. I když doufám, že se to nestane a opravdu bych tomu chtěl věřit, že to cvičení proběhne pouze s malými incidenty, protože úplně zase na druhou stranu nevěřím, že by se to obešlo bez úplných incidentů. Minimálně to bude Moskva velmi kritizovat. Už to kritizuje. Už to kritizuje, ano, samozřejmě. A ta kritika, která bude v průběhu toho cvičení, ať už to budou pravdivé nebo nepravdivé informace o různých provokacích, střetech a podobně, ty informace budou samozřejmě pronikat i k nám, i do Ruska. Tak doufám a věřím tomu, že se to obejde pouze s těmito malými provokacemi, malými incidenty a že to nevyeskaluje v nějaký větší konflikt. Ale pokud bych měl odpovědět na tu otázku, zda je to možné, tak ano, bohužel je to možné. Za mě, já si to myslím. Je tady magické datum 21. června. Ano. Tohleto cvičení Air Defender má trvat od 7. do 15. června. Nemá to být nástup toho, aby oni symbolicky 21. června napadli znova Rusko, jako to napadli v roce 1941. Ano, rozumím ti. Z hlediska symboliky to, co říkáš, dává smysl, ale válka není o symbolech, válka je podle mě o vítězství. Tady by se to nabízelo přímo, zrovna tak, jak se nabízelo třeba 5. 9. května, že by Ukrajina rozjela nějakou ofenzivu právě k tomuto datu, tak zrovna tento termín se také nabízí, že by se mohlo něco stát, ale na druhou stranu to Rusové to vědí taky. A samozřejmě na to budou připraveni, že nějaký incident právě k tomuto datu Ukrajina nebo Západ mohou připravit a tím by vlastně přišli o ten nejdůležitější moment překvapení. Já si myslím, že nevím, jestli to dochází Ukrajincům, ale o něco o stupeň chytřejší Američané určitě to vědí a řeknu Ukrajincům, helejte, tohle datum ne, protože
s tím právě Rusové budou trošku kalkulovat a budou počítat, že se to může v tuhle chvíli stát. A proto si myslím, že se to zrovna tohle to nestane. To už věřím tomu víc, že to bude zítra ráno. Hmm. Doufám, že ne, ale jo, rozumíš. Jasně, pokud jde o toto datum, o to symboliku, tak ten vojenský úspěch té operace je asi důležitější než jakási symbolika. Symbolika je politika, tohle je válka, to je něco jiného. Tím ty útočníci 21. června přiznali, že mají stejné cíle jako nacistické Německo. Mimo jiné. Ano. Tak jdeme dál. Tak máme tady telefon, takže my si vezmeme sluchátka. Ano. Máme. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás, vážený pane Kapele, zdravím váženého pana Zaděláka. Dobrý večer. Mám dvě otázky, co se týče, nebo respektive k tomu jeden poznatek, co se týče toho Defenderu, tak si myslím, že to bude akorát akt síly, aby podpořili de facto, dá se říci, tu takzvanou mobilizaci, protože ono se těch lidí najde dost, to je můj názor. A v každém případě to bude jakási demonstrace síly, na tom se shodneme už tak, teď, ano. Tak. Jinak si nemyslím, že protože na to nemají zatím sílu, můj názor. A druhá otázka je na pana Zaděláka, na vynalezkázy, špičková muzika. Děkujem. Chtěl jsem se zeptat, mám omezené možnosti, to znamená, tatínek mě v 11 letech přivedl k akustice. Už jsem musel plno věcí rozprodat z důvodu, že mám baráček, takže prostě používám samozřejmě vysoce kvalitní Bluetooth reproduktor na zdroj sítě. A jestli se dá vaše muzika sehnat ve flaku, protože já poslouchám zásadně v této kvalitě, to musí mít minimálně 30-40 MB skladba. Jenom taková soukromá otázka. Ano, úplně na veřejně to ve flaku není. Máme to v nějakém Wavu nebo v MPEGu na internetu, na Bedzonu. Ale pokud se chcete takto domluvit, tak můžeme si případně někdy zatelefonovat nebo si prokontaktovat a dá se domluvit s naším mistrem zvuku, který nám natáčel disku, že to může vyexportovat v jakémkoliv formátu, tedy i ve flaku. Super, já bych ale volně ke snažení to není. Já bych to určitě využil a chtěl jsem ještě pozdravit pana Kapala ještě jednou a chtěl jsem se zeptat, kdy bude mít pořád na dopisy posluchačů z důvodu toho, jak jsme se bavili o tom příspěvku. Děkuji, budu poslouchat, přeju vám hodně zdraví, pánové. Děkujeme i vám krásný večer, nashledanou. Tak já už jsem ten pořád měl v pondělí a budu ho mít zase v pondělí. Právě to je pondělí, poslední pondělí před tím naším soudem, že to je příští týden ve středu, takže v pondělí od 19 hodin je pořad na dopisy posluchačů. Ano. Pojďme tak, na další otázku. Vidím, že tam máš. Zajímá se našeho hosta. Víte, vždy jsem si představoval, že stát se má postarat především o své občany. Tento stát na své občany teď je rozhodně kašle, ale tam je to napsáno prostě. Ano. Promiňte, Václav. Ano, pan Václav, kterého tímto zdravím, má pravdu. Já mám také ten pocit, že prvořadou starostí nebo úkolem každého státu je zajistit bezpečí a prosperitu vlastních občanů. A nemyslím si, že by to naše vláda úplně dobře plnila. Výrazněji se stará o prosperitu a bezpečí jiných, konkrétně ukrajinských obyvatel, než našich. Ona to krátce po zvolení paní Pekarová řekla. Ano. Doufám, že tady já tady nemám kýbl, aby si při tom jménu nepozvracel. Chci ti říct, neřekej to jméno, protože znamená skočí hned vyrážka, když to slyšíš. Ale která tady jasně řekla, že oni, ta vláda není tady pro lidi. No není, protože vezměme si například příklad, kdy máme situaci, jakou máme finanční ve státě a co musíme první ze všeho udělat, koupit si nejmodernější stíhačky. Kdo to zaplatí? Stát na to nemá. Takže v situaci, kdy vláda vlastně bere důchodcům, těm nejzranitelnějším, důchody, kdy se zdražuje obyvatelům všechno, co může, tak my musíme koupit stíhačky? Já tomu nerozumím. Opravdu tohle mi hlava nebere. Protože to dostali nařízeno právě od těch, co se jich potřebují zbavit. Mně se ani nechce věřit, že to může být pravda. Já pořád doufám, že se vzbudím a že si řeknu, to byl hrozný sen. Kéž by to tak bylo. Ano. Jdeme dál. Je tady hodně těch otázek. Dobrý den, mám dotaz. Existují pohyby osob mezi územím pod ruskou kontrolou a územím pod ukrajinskou kontrolou? S pozdravem Mirek. A PS ještě přeji brzké uzdravení panu Baštovi. Ano, pan Bašta, já mu to taky přeji. Ano, taky mu přeji hodně zdraví, pokud nás poslouchá. A
Neposlouchali, že v umělém spánku. My jsme, Sonja se bavila s paní Baštovou a nevypadá to dobře. Přejeme mu, držíme mu všechny držíme palce. Mu všechny palce a brzké uzdravení, ale pojďme k té otázce. Existují pohyby mezi územími ovládanými Rusy a Ukrajinci? Asi ne. Když jsi říkal, že na Krym jezdí Ukrajinci. Tady já myslím, že posluchač myslí pohyb přímo přes, přes tu frontovou linii mezi Ukrajinou a Ruskou federací. Tam je v podstatě nemožné projít, nebo možná se to dá, někdo to i zkouší, ale je to životu nebezpečné. Já jsem se tam chtěl dostat, přesně takhle jsem chtěl na tu bojovou linii a bylo mi řečeno, že tam se mnou prostě nikdo nepojede, protože buď mě ruská armáda zajme, v tom lepším případě jako špiona, nebo to samé udělá ukrajinská armáda, anebo v tom horším případě rovnou přiletí prostě kulka nebo nějaká něco, takže tam je to prej téměř jistota zabití. Ale samozřejmě ta cesta existuje a v této souvislosti chci říct, že jsem viděl například v Turecku, konkrétně v Istanbulu u obchodního domu Airport Outlet, na parkovišti stojí ukrajinské dodávky, asi tři, mají tam napsáno pasový a vízový servis a za nějaké částky finanční Ukrajincům vydávají a dělají na počkání biometrické ukrajinské pasy. A mně se podařilo zjistit, protože jsem se o to trošku zajímal, že stejné ukrajinské auta z vízový servis stojí i v Praze, a konkrétně na náměstí Republiky za Kotvou. Můžete se tam být, vážení posluchači, podívat a říct jim, co si o tom myslíte. Protože to jsou ty pasy pro lidi, kteří nechtějí být mobilizováni, nechtějí ano, přesně do války a utíkají. Ano, a dostanou se vlastně do Turecka, tam si požádají o biometrický pás, zaplatí asi na naše peníze asi 18-19 korun a po třech dnech čekání jim vemu žádost a potom asi tak za měsíc jim vydají biometrický pás, člověk potom sedne na letadlo v Istanbulu a za 2,5 hodiny je v Praze. Tak. Ups. Jasný. Další. Dobrý večer. Odmítám ze svých daní financovat válku a obětovat své děti. A proti Rusům nic nemám. Je nesporné, že nás osvobodili. Děda mi vyprávěl. Amici a Angláni asi též to neříkal. Ale za to, jak nás, nejen Brno, v roce 45 bombardovali, a to civilisty, dům, ve kterém prarodiče s maličkou matkou bydeli, byl naprosto zničen. Budou-li nám vládnout současní zločinci, tak nás do toho bratrovražedného boje zatáhnou. Rusy považují za bratry, ne prohnilý Západ. Zdravím vás, Blanka T., Chcimírka z Brna. Zdravím Chcimírku Blanku a mohu říct, že v tom moc jsme zajedno, já také proti Rusům nic nemám, a naopak já mám Rusy rád. A v této souvislosti, když paní Blanka psala o tom osvobození, tak ano, americká armáda osvobodila Plzeň, ale také nezapomněla nás předtím vybombardovat trošku, takže tím to trošku jakoby odčinili, ano. Ale dneska já, když bych neznal tady tu historii, byl bych, dejme tomu, 15-letý, 16-letý dorostenec, tak bych asi měl pocit, že nás osvobodila americká armáda a zbytek Evropy Ukrajinci. Měl bych z toho tento pocit. Není to pravda, osvobodila nás rudá armáda, vážení. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Měl bych otázku a taky se omlouvám. Jak se jmenuje kapela, kde hraje pan Milan? Děkuji, omlouvám se, Milan z Brna. Tak k té kapele. Kapela se jmenuje Vynález zkázy, ale s atomovou bombou to nemá vůbec nic společného. I když může to být trošku problematické, protože naše logo obsahuje písmena V a Z, ale už to bylo před tou válkou a znamená to Vynález zkázy, nic víc. Ale děkuji za tento dotaz, přišel jsem si svoji vynálezovskou políčičku. Jo, ale to je pravda, to by se za to mohli být stíháni. Ano, už jsem se s tím setkal, že máme V, Z, zrovna tyto písmena, ale... Jak dlouho funguje, existuje kapela Vynálezka? 25 let. Před 25 lety. Vy, co nás posloucháte za peníze, žádný Z zakázáno nebylo.
Ano, vlastně nebylo zakázáno vůbec žádné písmeno. Ale je to trošku kuriozní, když v dnešní době jsme na pódiu a za námi je obrovské logo s písmenama VZ, tak to vypadá v této situaci, v tomto kontextu poněkud zvláštně. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jen takové zamyšlení. Kdyby se zelení Kmérové prosadili na silnici a zablokovali provoz na Krymu nebo kdekoliv v Rusku, chtěl bych vidět reakci obyvatel. Jen mě to tak napadlo. Jinak skvělý pořad, váš věrný posluchač, Jiří Šmahel, Cheb Podhrad. Děkujeme, zdravíme do Chebu. Má na mysli ty, co se lepili k silnicím, ty třicítkáře ze zelených šílenců Praze ano, a Brně. Ano, pochopil jsem, já jsem myslel, že to chceš oglosovat, tak jsem dělal trošičku prostor, tak to oglosuji já. Nechci úplně říct, že bych jim přál, aby to někdo neubrzdil na té silnici, ale tato forma protestu se mi nelíbí, považuji to za ubohé a projev určité hlouposti. Konec, tečka. A navíc, oni se hlásejí k zeleným, oni se hlásejí k ekologům a přitom si neuvědomují, anebo si to uvědomují, ale jim to jedno, že když to auto se prouží třicítkou, takže dělá delší dobu víc splodin, než když tam projede 50 a je pryč. A tady to ukazuje na určité nebo velké pokrytectví těchto demonstrantů, ano. Protože oni tímto zvláštním způsobem bojují proti autům, které nejsou zdaleka takové nebezpečí pro ekologii, jako například kuhlící tanky na Ukrajině nebo lodě, letadla a podobně. Letadla. Tam by měli zakročit, když už teda musí někde zakročovat. Další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, pane kapelé. Já se omluvám, já jsem měl SMS-ku, teďka volám. Já si myslím, že to osvobození, jak si Američany, takže si myslím, že Američani a Britové prosili Stalina, aby zautočil, protože byli zatlačovaní, byli zatlačovaní do moře. A Stalin vyhověl za obrovský ztrát, protože měl vlastně... Ano, tady já dám slovo kolegovi Vladimirovi, to je odborník na historii. Pane Václave, ono to bylo trochu jinak. De facto, dneska, kdyby on nebyl zautočil, tak byli Angličani a Američani v prdeli. Děkuju, nashledanou. Tak víme, kde by byli Američani. Bylo to trochu jinak. Tak to já tě poprosím, kdybys to mohl v rámci této... Protože to bylo přesně. V době, kdy to byla německá ofenzina v Ardenách a tam opravdu Američani dostávali na frak a tehdy Dwight Eisenhower, Ike, zvaný Ike, ano. Ano, tak ten osobním telegramem prosil Stalina, aby udělal ofenzívu a přitáhl velké jednotky... Navázal ty jednotky na sebe, ano. ...frontu, přičemž ale měla naplánovaná Rudá armáda tříměsíční odpočinek po strašně dlouhé a náročné operaci Bagration. Ano. Tam to bylo přes celé Bělorusko až do toho k Polsku a tak dále. A když tenhle ten Ike takhle požádal, tak Stalin tu dovolenou zrušil, poslal ty vojáky a ty začali útočit v podstatě na celé šíři směrem na Berlín a Polsko, aby se ty Američani vůbec mohli zpamatovat z ty ofenzivy v Ardenách. Ano. Takže tam se nejednalo při overlordu, při vylodění, ale později. A potom ještě zachránilo, že se vybralo počasí a mohli použít letectvo. Ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Moc vás zdravím a chtěla jsem se zeptat, jak se v dnešní době dá dostat do Ruska nebo třeba i na Krym. Děkuji a přeji krásný večer, Alena Opočenská. Těžko. Dobrý den, Aleno, nebo dobrý večer. Na Krym nebo do Ruské federace se dostanete, to je jedno, jestli chcete dostat na Krym nebo do Ruska, protože když chcete cestovat, dejme tomu na Krym, tak musíte stejně nejdříve do Ruska, musíte se dostat do Ruska. K tomu potřebujete vízum ruské. K tomu, abyste dostala ruské vízum, musíte mít pozvání z Ruska.
Tedy někdo v Rusku vám musí napsat pozvání. A ten někdo musí za vás složit finanční kauci, což je asi 150 tisíc rublů, což není úplně málo pro Rusy. Musí se zavázat k tomu písemně, že se o vás postará, že za vás plně odpovídá. Musí prokázat, že ty peníze má na bankovním účtu. Ten výpis toho bankovního účtu, speciální výpis, konkrétně za tímto účelem, musí předložit úředníkovi. A ten potom, když to všechno dopadne, schválí, tak to pošle na český konzulát v Praze a pošle vám informaci, že máte pozvání. Toto pozvání vlastně vyjmete, on už tam je na tom konzulátu, půjdete na to vízové oddělení a tam zase za poplatek, musíte si tam nechat vyfotit za nějaký drobný poplatek, vyplnit formuláře, ale s tím vám ta úřednice ráda pomůže a zase za nějaký poplatek to ráda vyplní za vás. Musíte mít i pojištění, tedy i když ještě nemáte žádnou letenku, nevíte datum, tak ale musíte mít už cestovní pojištění. Přímo konkrétně tam musí být napsáno, že to je pojištění pro Ruskou federaci. Když to všechno splníte, tak vám vezmou pas a řeknu vám, že vám asi tak do týdne přijde pas kurýrem na adresu, kterou si sama zvolíte. Kurýr vám doručí pas a v něm bude vylepené vízum asi na začátek jedno vstupové, potom když tam budete jít častěji, takže se ta lhůta bude prodlužovat a potom dostanete více vstupové třeba na rok, třeba i na dva. Ale pro vás asi to bude jedno vstupové třeba na 14 dní. S tímto vízem vy už můžete navštívit Ruskou federaci. Ale když si zadáte do jakéhokoliv vyhledávače letenek Moskva nebo jakékoliv jiné město v Ruské federaci, tak vám nevypadne vůbec nic. Vy musíte si koupit letenku nejlépe do Turecka, do Istanbulu. A když jste v Istanbulu, tak ještě nemáte vyhráno, protože ač do Istanbulu lítá ruská společnost, tak vy si nemůžete koupit tu letenku ani na naši kartu, ani dokonce hotově za eura, nebo dokonce v místní měně, to jest v lirách na tom letišti. I když tam ten stánek vidíte a letenky jsou k dispozici, ale ta platba neprojde. Tedy jediný způsob, jak lze koupit letenku na ruskou společnost, která lítá buď do místa, které se jmenuje Minerální vody, anebo v Soči, tak tu letenku musí zaplatit někdo v Rusku, ruskou kartou a tu letenku vám poslat. V okamžiku, kdy vám ta letenka dojde, tak vy můžete nasadnout to letadlo a letět do Ruské federace. A v letadle před přistáním ještě musíte vyplnit dotazník, kam, proč, jak, za kým a spousta dalších věcí. Ten dotazník vyplníte. Když budete vystupovat z letadla, tak letuška vám ten papír sebere a hodí ho do koše. Ale vyplnit ho musíte. tak to se dá dostat do Ruska, případně na Krym. Potom, když vystoupíte v Soči, tak ještě pojedete nějakých 800 km autem podle pobřeží. Silnice, která vypadá, jak říkají Rusové, to není daroga, ale zmija. Není to cesta, ale zmije. Pojedete asi 4 hodiny ze Soči a pořád budete v Soči. A za nějakých 10 hodin se dostanete na Krym. A když je to zmije, tak jsou to pěkný zákruty. A proto je to zmije, ano, protože tam se dá jet maximálně 30-40, tak se opravdu nejde. Další dotaz, nebo spíš SMS-ka. Dobrý podvečer všem. Čím víc se dobrovolníků přihlásí na frontu, tím líp pro nás. Zbavíme se militantních štváčů a debilů, píše paní Zapletalová. Tak to je hodně morbidní, ale dalo by se s nimi souhlasit. Ale já mám rád česká přísloví. České přísloví jedno říká, kdo chce kam, pomocme mu tam. Ano, tady už... Jestliže tam chceš jít válčit, tak běž. Takhle už je to i pro mě přijatelnější. No. Tak další dobrý večer ve spolek. 12.6. se koná summit NATO. Nebylo by žádoucí uspořádat akci za mír? Děkuji a držme si všichni palce. Jiří Langmajer, Horní Bezděkov. Chci mírové všech zemí, spojte se, že... Ano, pokud se najde někdo, kdo by takovou tu akci zorganizoval, tak já za sebe podporuji. Budeme, já podporuji všechno, co vede k míru a zastavení války. My, Milané, a teď je důležitou věc, 17. června, já ti to ještě určitě musím říkat, zopakuju to, máme od 13 hodin na Kamenných Žehrovicích, to je kousek za Velkou Dobrou, sraz Svobodného rádia. Ano. Jsme rádi, že jsme konečně sehnali sál, kde nám to povolili, je to vedle hospody.
Takže jsi tam srdečně zván. Já si toho moc vážím a děkuji za pozvání. Nicméně já musím toto pozvání s díky odmítnout, protože mě se tato akce kryje s naší akcí, s naší kapelou Vynálezem zkázy. Máme zrovna prostě na toto datum koncert. A naši posluchači si mohou vybrat, pokud ti navštívit tvoji akci nebo náš koncert. Bohužel, ale vážím se tvého pozvání, ale zase nemůžu to kapele udělat, že bych nepřišel na koncert. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Já četla na více platformách, že to cvičení bude od 12.6. do 23.6. Jak to tedy je? Děkuji, Michaela. Já od 12. No jo, máte pravdu. Od 12. Já si to spletu. Já vám taky si myslím, že by to mělo být od 12. Od 12. do 23. To neznamená, jestli to může ještě změnit z různých důvodů. Ne. Já jsem se spletl z jednoho prostého důvodu. Protože Sonja letí na dovolenou. Šťastnou cestu, Sonjo. A má obavy, když se bude vracet, a má se vracet právě toho 12. Má obavy, jestli se bude mít ještě kam vrátit. Jestli se bude moc vrátit, jestli ji nezrušejí ten let, jak oni tady říkají. Jo, no, takže právě proto já jsem si to spletl. Záleží na tom, jestli jde s nějakou cestovkou nebo soukromně, pak když jde s cestovkou, tak cestovka. Ne, soukromně. Tak tam by to mohl být problém, tam se to může stát. Už se mi to taky stalo, že byl zrušen let a bylo to velmi komplikované se potom dostat zpátky. Takže ano, od 12.6. do 23.6. To je právě proto jsem o tom mluvil, o tom 21. Jo? Ale upřímně řečeno, nemyslím si, že bys rušil nějaké lety, které jsou pravidelné. Oni to říkali už tady i u nás, že díky tomu nebo zásluhou toho velikého cvičení Air Defender budou některé lety úplně zrušeny. Některé linky úplně zrušeny, aby ano, se možný to, ale bude se o tom vědět dopředu a ty letecké společnosti asi poskytnou nějakou náhradní přepravu aby nebo nějakou kompenzaci. Do kontaktu osobně. Jasně. Válečná letadla. No. Tak, co tam máme dál? Už na to jdu. Vážení, děkuji za pořad a ptám se na takzvanou ukrajinskou ofenzivu. Údajně Rusy zničený systém Patriot, zničený sklad s ochuzeným uranem a zničení bunkru velitelské ukrajinské armády plus NATO. A když Rusové dobili Bachmut, půjdou dále? Děkuji za odpověď, Vašek V. Zdravíme Vaška. A můj názor je, nemám to sice ověřeno, ale myslím si osobně, že když Rusové dobili Bachmut, tak půjdou dál, protože tam ještě před ním je jedno důležité město, teď jsem úplně se mi nevybavím, jaké. Tam Artyomsk. Artyomsk, ano, a ještě jedno. Ale to není důležité, rozhodně si myslím, že Rusko půjde dál, protože i když u nás říkají, že Bachmut není, a Bachmut je tady jenom ukrajinský název pro to město, není nějak významný, to dobytí ruskou armádou se velmi zlehčuje, říká se, že to je spíš jenom takový symbol, ale ono je to velice důležitá křižovatka, která otevírá cestu právě k těm dalším městům a proto Rusové chtěli tak moc ten Bachmut dobít právě proto, aby se jim otevřela cesta. Kdyby nechtěli jít dál, tak si neumím úplně představit, proč by o ten Bachmut tak bojovali, kdyby tam chtěli skončit. Tak samozřejmě tam to je pravda, zničili jak ten bunkr, tam použili kinžál, tak zničili v tom Chmelnického nebo Chmelné. Chmelnický Takže těm střelám kinžál, tady se jedná o hypersonickou střelu, dosahující několikanásobnou rychlost zvuku. Říká se, že je úplně nesestřelitelná. Ukrajince se tvrdí i západ, že se jim podařilo tuto střelu sestřelit. Já bych tomu všemu úplně tak nevěřil. Jednak nevěřím tomu, že je nesestřelitelná. A za druhé nevěřím tomu, že se jí povedlo sestřelit. Protože to jsou všechno informace, které úplně nelze ověřit. Je pravda, že ta střela kinžál je velmi průbojná, že může manévrovat těsně nad zemí i ve velkých výškách a že má i klamné cíle, tedy je opravdu těžce sestřelitelná. Ale pojďme na další telefonický dotaz, který vidím, že máme. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapal, zdravím i vašeho hosta, pana Zaděláka, tady Alexander Kubiček z Lešova. Dobrý večer, děkuji. Chtěl bych se pana Zaděláka zeptat. Četl jsem, že by Ukrajinci údajně měli dostat i letadla JAS-39 Gripen. Mohl byste k tomu něco říct? Slyšel jste to, nebo jo, jestli to je pravda, nebo ne?
Ano, už jsem, tato informace se dostala už ke mně. Ano, hovoří se o tom, ale není úplně jasné, zdali tyto gripeny skutečně ukrajinská armáda dostane. Dokonce není jasné ani, jestli dostane ty F-16 a jiná letadla. Jedná se o tom, byl zahájen výcvik ukrajinských pilotů na tyto stroje, ale o konkrétních dodávkách jakýchkoliv letadel se ještě nemluví a ono je mezi námi úplně asi jedno, jestli to budou F-16 nebo Gripeny nebo jakékoliv stíhačky. Tady jde o to, že Západ dodá Kyjevu vůbec letadla, stíhačky, bojové stroje, protože dodáním tady těch strojů kyjevskému režimu bude Rusko vnímat jako velké ohrožení svého vlastního státu a může překročit konvertním opatřením, které by se nám asi nemuseli úplně líbit. Tolik těm stíhačkám. Jo, dobře, moc krát děkuju. Díky, nemáte zač, krásný večer. Naschledanou. Tak jdeme dál na otázky. Ježiš, tam je SMSek, to všechno nemůžeme stihnout. Nestihneme. Zdravím do studia Skvělého svobodného rádia. Mám dotaz pro hosta. Jak můžete tvrdit, že Ukrajina má armádu a to dobře vybavenou? Ukrajina už ani není suverénním státem a je plně řízena z Washingtonu a Bruselu. Tak jakou může mít armádu? Navíc už ani Ukrajinci nemají skoro koho povolávat do armády. Na straně Ukrajiny bojuje řada cizinců, třeba Poláků. Jinak, co se týče cílů Ruska, tak dosáhly Rusové ozbrojení nejen Ukrajiny, ale i spousty dalších států, které tam poslali spoustu techniky a munice a domů toho mají málo, zvláště munice. Navíc v armádě padlo mnoho banderovců. Píše tady SMS-ka, která není podepsaná, já jsem ji neměl ani číst. Ano, to klidně to přeště, já jsem rád, že si to SMS-ku přeče. Ne, já nemám rád anonymy, víš? Ale tak mě v tomto případě anonym nevadí, protože je to přece jenom téma a já to rád vysvětlím. Souhlasím s pisatelem této zprávy, že na Ukrajině boje hodně zahraničních žoldnéřů. Tam je opravdu stejný počet žoldnéřů ze zahraničí jako ukrajinských vojáků a opravdu už dá novinářům problém, aby dokázali natočit rozhovor opravdu s ukrajinským vojákem, musí ho hledat, protože naráží na většinou na cizince. A to, jak jsem na to přišel, protože je to logické. Na jedné straně Ukrajina, ano, dochází síla, docházejí vojáci a to je právě ten důvod, proč žoldnéři ze zahraničí. A je to i v důsledku toho, jak už jsem o tom říkal, že ukrajinští mladí muži se vyhýbají té mobilizaci a utíkají přes to Turecko, vyřizují si pasy pro sebe a pro své rodiny, aby se mohli dostat na západ, to znamená do Evropy, sem k nám. Tady je totiž tolik mladých ukrajinských mužů, například v Praze, a to vidíme my dva například kolem sebe, když jsme z Prahy, že z toho by se dala sestavit slušná armáda, jenom to, co já vidím za jeden den průjezd Prahou. A že je Ukrajina velmi dobře vyzbrojená, tak na tom si trvám, protože sami vidíme, co všechno tam Západ dodává, kolik zbraní. Ať už ty zbraně končí prodané někam do třetího světa, nebo zůstávají na Ukrajině, anebo jsou právě ničeny ruskými raketovými systémy, tak pořád je fakt, že těch zbraní je tam o hodně víc, než když ta válka začala. Protože tehdy ta Ukrajina opravdu byla vyzbrojená bídně a bez pomoci Západu už by neexistovala. To, že Ukrajina ještě pořád existuje a pořád ještě bojuje, je právě díky tomu, že tam celý západní svět posílá tolik zbraní, že si to nemůžete ani představit. Tak jdeme do další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, jen malá poznámka k těm vlajkám a symbolice. Nad hradem na krátký čas vlády trenky. Už tam samozřejmě nejsou, jen guma zůstala. Posluchač vláda, vláďa ze Zlína. Tak tu gumu ano, asi nemyslí gumu od trenek, ale samotnou hlavu stát. Ano, protože v důstojníku jsem vždycky říkal o gumy. Ano, přesně tak. A jestli pak víte, od čeho? No, protože měli vygumované hlavy. To jsem ani já nevěděl, ale mohlo mi to dojít, protože jsem na vojně byl, takže vím, co takový důstojník dokáže vymyslet za příšernost. A navíc ještě mě fascinuje, jak oni tady, někteří ti sluníčkáři, akciválkové, jak adorují jejich prezidenta a jeho ženu a přitom každý, kdo byl na vojně, tak ví, že nejvíce nenáviděnější byli politruci a kontráši. Ano. A takže vznikl strach. A manželka
byla vyštudovaná vojenská politručka a sloužila jako politručka. Takže máme to na hradě sakra komunistický kádry. No, takže pan Babiš vadil. Pan prezident nás úspěšně dovede k té válce a jeho žena nám to vysvětlí, proč. Ano. Je dobré to vidět politicky, soudruzi. Ano, tak. Co tam zdravím, máme dál? Pane Kapal, zdravím pana Zaděláka. Nedávno jsem byla ve Washingtonu a při cestě na naši ambasádu jsem potkala pár domů s ukrajinskou vlajkou. Ale naše ambasáda měla tu největší a ještě nápis na plotě Stojíme s Ukrajinou. Chtělo se mi zvracet. Vaše posluchačka z Texasu, Anna Matěje. Tak děkujeme, děkujeme za to. Tady se musím zeptat, proč mě to nepřekvapuje. Já jsem dokonce na mě vyskakují takové obrázky pro ukrajinských lidí, abych tak řekl, kteří tam zveřejňují fotky Kremlu natřené v ukrajinských barvách a pod tím nápis už aby to bylo, už se na to těšíme a podobně. Takže ty symboly já to použiju tak trochu za přáním otce myšlenky. Tak máme tady další SMSku. Dobrý večer. Během dneška se hovořilo o zničení druhého patriota. A odpoledne to turecké agentury snad prohlásili za potvrzené. Tato informace unikla, ale čti dál. Banderistánu momentálně by tak zbýval třetí poslední patriot. S pozdravem Jirka z Pardovic. Jo, takže aj o tom jednom zničeném už víme, ten byl zničený, to přiznali Američané. A teď tedy, jestli je to pravda, což já nevím, ale já věřím tomu, že to je pravdivá informace, pokud to Turecko potvrdilo, tak, tak už dva systémy patriot byly zničeny a třetí patriot se tam někde ještě schovává no, může být využit, tak jak jsem předpokládal, tak mám i informaci, že Ukrajinci tyto střely, které jsou původně určeny jako obranný systém, protiletecký systém, tak jsou používány právě jako obyčejné rakety, které dopadají na území Ruska, Donbasu a podobně. Nemám to úplně ověřeno, jenom jsem to slyšel z ruské strany. Já se vrátím ještě, protože nám došly SMSky, takže já se vrátím k tomu zničení, údajnému zničení Kinžálu. Na našem mainstreamu, prosím pěkně, se objevila informace o tom, že byl, že byl sestřelen ruský Kinžál, ano. A v zápětí se tam objevila informace ukrajinské strany, že se nejednalo o Kinžál, ale že se jednalo o jinou raketu, která není supersonická. Tak když jste, teprve, pardon, to není všechno. Tato informace se tam objevila na, myslím, že to bylo Novinky, nebo IDES, nevím, jednou tam nebo tam. A za tři dny už najednou ukrajinská strana otočila s tím, že zničili Kinžál. Ano, ale původně řekli, že to nebyl Kinžál. Ano, oni Ukrajinci velice rádi vypouštějí do světa nějaké nepodložené informace, potom si počkají na schválení Amerikou a ta zpráva je buď potvrzená, nebo upřesněna, nebo vyvrácena podle toho, jaké dostanou informace z Washingtonu. Ten, o toho sestřelení toho Kinžálu, jak už jsem říkal, to je informace, která nejde úplně ověřit a Ukrajinci z propagandistických důvodů mohou vysílat ty informace, že se jim podařilo sestřelit Kinžál, ale nemusí to být pravda. Ale podobné propagandistické informace, pozor, mohou chodit i z Ruska, jakože žádný Kinžál nelze sestřelit. Já si myslím, že když něco letí, tak to sestřelit vždycky lze, ale může to být i obtížné a úplně nedokážu odpovědně říct, zda je možné, že ho Ukrajinci sestřelili nebo ne. Tak. Možné to je, ale z mého pohledu málo pravděpodobné. Takhle já to uzavřel. Na ruském webu, ale zase možná jsem to špatně přeložil, že ten Kinžál lze sestřelit spíš jenom náhodou. Ano, když to říkám, že všechno, co letí, jo, lze protože sestřelit. Protože on je tak rychlej, že si by se vystřelil a on by do toho nájel, jo, že by se tam ty traktory sešly. Protože ten Kinžál disponuje dokonce i klamnými cíly, tak jako třeba letadla nebo vrtulníky, že umí kopírovat terén, umí letět několikanásobnou rychlostí zvuku, umí letět v obrovských výškách a umí kombinovat toto vše najednou. Proto je vlastně tak obtížně sestřelitelný. Takže, vážení přátelé, já se podívám, jestli nám se tam neobjevila nějaká další SMS-ka. Ne, neobjevila.
Takže ono se nám stejně blíží konec vysílání, takže na závěr obligátní otázka. Ano. Kam se chystáš, kromě vystoupení z kapely, který musíte mít zrovna 17. června? Jo, musíme, no, my jsme to plánovali už loni. Tak kam se chystáš do zahraničí? Chystáš se někam zase do válečné zóny? Nechystáš se do Srbska náhodou? Já jsem chtěl říct, že se chystám akorát na debil, ty jsi to upřesnil, že do zahraničí, tak pokud jde o zahraničí, tak se chystám například na Slovensko v nejbližších dnech. Jak už jsem zmiňoval, chystám se na účastnit oslavy 7. výročí klubu České republiky Noční vlci. O tom si potom můžeme ještě popovídat. A ta situace je tak natolik turbulentní a tak proces se vyvíjí, že já zatím neplánuji teď momentálně jakoukoliv cestu do nějaké válečné oblasti, dokonce ani do oblasti bývalé Jugoslávie, do Srbska a podobně, ale nemůžu vyloučit, že zítra zazvoní telefon nebo něco přehodnotím a za 3 dny už budu někde pryč. To samozřejmě vyloučit nemůžu, ale úplně v plánu to nemám, ale to já nemám nikdy v plánu, ono se to vždycky tak přihodí. Vyvrbí, jak ty říkáš, ano, podle situace. Pak, když je potřeba, něco se děje a je potřeba to zmonitorovat, tak potom jsem ochoten vyrazit třeba zítra ráno, i když to bude potřeba. Ale radši bych šel na ty ryby, jak říkám. Tak já teďka v neděli budu dočítat už 20. část, hodinovou, no 50-minutovou část mé poslední knížky Kouzlo vodních par, kde se věnuju právě rybaření, zážitkům z rybaření a z přírody a všechno. Takže ti docela závidím. Nemusíš, já tě klidně vezmu někdy sebou na loď na ryby. Můžeme se domluvit. Tak vážení přátelé, náš pořad s Milanem Zadělákem je u konce. Bohužel. A teďka už mi tady kokrhá pohou. Jo, teď to volal Okamura, takže jsem mu musel vyťápnout a zavolám mu zpátky. To se panu Okamurovi tady omlouváme. Ne, on je na to zvyklý, když mi volá do vysílání. Ano. Takže, Milane, děkuji, že jsi si udělal čas, přijel k nám do studia, protože to je vždycky lepší, když je to ze studia. Já děkuji za pozvání, vážím se toho. Pokud budeme moct, tak se zase ozvu. Určitě, já budu rád. Jo, pokud nám to okolnosti tomu nezamezí, nevypadá to vůbec dobře. A zítra tady bude Tudou, biskupové Metoděj a Timotej, ale budeme se bavit o velmi zajímavém tématu, o desateru. Budeme si povídat o jednotlivých bodech desatera, co znamenají v náboženských a v lidských měřících. Takže to nebude jenom o víře, o náboženství, ale bude to i o, řekl bych, zásadních lidských morálních postojích. Takže, Milane, ještě jednou díky moc a teď už ti přeju, ať se ti ve všem všechno daří. I ty problémy, co ti čekají, tak ať to zvládneš. Jako já doufám, že ty problémy nebudou nějak zásadní, že všechno zvládnu a tobě přeju to samé, aby si perfektně zvládal všechny své problémy a dařilo se ti dobře. Krásný večer tobě, krásný večer všem posluchačům. Děkuju za to, že jste nás poslouchali a někdy příště opět. Naslyšenou. Naschledanou a dobrou noc. No a my si dáme veselou písničku na závěr. Dáme Valdu Matušku a Kočku na okně, protože to je taková pohodová písnička. Dobrou noc.